Ahoj všichni, já vás vítám u čtvrtého pokračování Let's Play na hru Amnézie stroj na prasata. Posledně jsme nahodili kotle a teď nás čeká postup hlouběji do podzemí, tak jdeme na to. A jenom se za mnou zavřela bránka. Sotva jsem s tím hraním začal a už se bojím. No to se zavřela bránka zase. Tady teďka nejsem si jistý, jestli si to dobře pamatuju, ale tady myslím jeden ten prase člověk hlídkuje. No tamhle je. A kam on přesně chodí? Musím dávat pozor, protože pokud vylezu na to světlo, tak on si mě všimne. Musím počkat, jak on bude chodit a pak až postupovat. Vypadá to, že leze až tam dozadu. A počkat, tam už je světlo, tam já teďka zatím nepůjdu. Tam vidím. Ale myslím, zalezl až tam úplně dozadu. Tady je světlo teď. A kam šel? Dělal nějaký kolečko nebo se bude vracet? A teďka vůbec nevím. Tak já se bojím, aby on si mě nevšiml. Světelní dvě nevěstí nic dobrého. Ale vzhledem k tomu, že tam zhaslo, tak bych možná mohl už projít. Doufám, že tu na něj nenarazím. Vypadá to, že ne, že může být v klidu. Dobrý, Lucerna nebliká. A to byl myslím jeden, a tady by někde měl být ještě druhej. No tamhle je. Přes tohle hole už není snadný se dostat. Že on tady takhle bude pořád chodit. Pokud si to dobře pamatuju. Že tam kousek dál se dá se skočit a tam už by pak za mnou eventuálně nešel, pokud by si mě všiml. Pokud si to teda pamatuju dobře. Tady si mě nevšimne. Musím chvilku počkat, jak on chodí.
teoreticky bych mu možná dokázal zdrhnout, ale já ho zkusím radši obejít. A musím chvíli počkat, jak on chodí. Zdá se, že je pryč docela dlouho. Bych možná mohl stihnout projít. Ale radši počkám, až se vrátí. Už je pryč nějak dlouho. Já se úplně bojím tam jít. Kde je? Co si pamatuju, tak on tady vždycky pobíhal a hlídkoval tady. A teďka najednou nějak zmizel. Jsem se tam někde nebugnul. Krucina. Doufám, že mě neuvidí tady. Pokračuj v cestě. Kruci, tak teďka jsem měl kliku. Tak a tady už za mnou nepůjde. Tak to bysme měli. Co tady mám za poznámek? Sestup pokračuje. Jak mi to ten ponurý hlas radil, podpíš ty do podzemních chodeb a ke stokovým čerpadlům. A jestli najdu dveře zamčené, budu si muset k sestupu zvolit jinou trasu. Důvěřovat mu nemohu, ale můj záměr je pevně dán. Jsem odhodla nevšímat si těch zvuků, šoupavých, tahavých kroků. Ať už dole číhá cokoliv, postavím se tomu statečně a zachráním je. Vzpomínám si, že jsem to hrál poprvé, si mě všimnul a musel jsem zdrhat. Ale teďka se mi to povedlo celkem dobře. Zamčeno. Další poznámka. 30. dubna 1899. Bedna byla doručena dnes ráno a já ji nechal přenést rovnou do dílny. Tělo se nachází v neobvykle zachovalém stavu, i když z ní vychází nepatrný a přesto nechutný pach plísně a hniloby. Pardon. Tvarem připomíná člověka, ale jeho skelet vykazuje značné deformity. Pokroucený trup s jasnými zbytky svalových vláken a známkami vyvržení je obalen koženými popruhy. Je obtížné odhadnout, zda byl nešťastník vystaven jakémusi barbarskému chirurgickému zásahu, či zda se znetvořeniž narodil a toto je výsledek pokusu vnutit jeho zkroucenému tělu aspoň částečně lidské tvary. Nedokážu říct, co nebo kdo to je, ale cítím působení oka a mám podezření, že s jeho podivným vzhledem měl co dočinění můj prastrýc. Takže je to možné. Tělo dokážeme přetvořit v nástroj a urychlit proces evoluce podle Charlesa Darwina. Ale od tohoto budu se
Od tohoto bodu se s prastrýcem rozcházíme. Pardon, neumím číst. Za objekty svých pokusů si zvolil lidi, a lidi jsou obtížně ovladatelní a zatíženi zbytečnými city. Ne, naše vize vyžaduje jiný druh živých bytostí. Poslušné, chytré, silné, nenáročné na péči. Prasata. Pravděpodobně teda. Tohle je taky zamčený. Budu muset jít jinudy. Je zamčeno. Taky zamčeno, tak asi budu muset skrz ten výtah. Tohle není dobrý. Dobrý, zdá se, že jsem přežil. Nejdřív se přečtu poznámku. Záškodnický čin. Jsem pokryt modřinami a oděrky, ale živ. Ani sebelepší snaha záškodníkovi nebyla nic platná. Jsme teď uzamčeni ve velkolepém zápase, ale mě žene touha najít svou rodinu a proto přežij. Musím odhlédnout od známek vlastního šílenství, od všech aktů nevýslovné krutosti, co tu byly spáchány. Najít stoky na dně, vypustit vodu, zachránit děti. Rychle, Mandusi, najdi vchod, který není daleko. Děti pláčou v temnotě a hladina stále stoupá. Jo, myslím, že už vím, kde jsem. Vstup do údržbářských prostor. Za zamčenými vraty je zřejmě další průchod. Jsem v bodě, kdy si mohu zvolit další postup. Vysací zámek je starý, ale po pádu se mi nedostává dost síly na to, abych ho rozbil. Snad je ještě jiná cesta. Jo. Pokud si dobře vzpomínám, tak budu muset to polit nějakou žíravinou. Odstředivka. Je to jakési bizarní zařízení pro míchání chemických směsí a na dálku je cítit výpary z nečistých kapalin, které už jsem našel dříve. Jde o nestálou, nepochybně pekelnou směsici dvou přísad. Vsadil bych se, že je najdu někde poblíž. Jo. Najdu. Tady jeden vchod, tady druhý. Kotce, kam vede tohle? Chladící skladiště, tak se půjdu podívat nejdřív sem.
Varování. Zanícené to je, pálí, krev vychází ze všech otvorů vpředu i vzadu. Stéká mi po nohách krev a exkrementy. No fuj. Plíce vyšly ven se zvratky, na špinavý kmen vyvrhují chuchvalce orgánů. Tohle vypí, říká, a já to vypil. Poslechl jsem. Po proměnách se mi svírají útroby, vykašlávám zuby, ty se rozutíkají ve tmě jako myši. Nemůžu je najít všechny, těch pár co nahmatám. Tlačím zpět do zašedlých dásní, ale nechty na prstech se prohýbají a vypadávají. Vypí to, povídá, pomůže to zastavit horečku, protože ne každý proměnu vydrží. Na druhém stole pod pokrývkou jiná stvůra. Nechtěl jsem se tam dívat, ale vypila to taky. Podal jí to pod pokrývkou a já ji slyšel pít. Dobrý bože všemohoucí, jak může člověk vykálet tolik krve a přesto zůstat naživ? Jo, tohle to potřebuju. Tak. A teďka musím jít do toho druhého. On je přímo za mnou teďka. Dobrý, utekl jsem mu na poprvé. Se mi ještě nepovedlo, vždycky mě aspoň jednou zabil, co si pamatuju. Spadlo mu to do rukou a před mýma očima je to rozleptalo. Až na kost, až na kost. Příště použijeme směs nálevu vitae a orgonového rozprašovače ve stejném poměru. Ne, ne, vezměte ho prostě ven a tělo pro mě za mě třeba hoďte do řeky. Doufám, že ten dubbing dobře slyšet, sakra. Tak, máme jednu část. A teď ještě dvě. Jo, tak dvě, já jsem předtím viděl jenom... Počkat. A tady jsem šel předtím. Takže teď bych měl jít asi sem. Určitě bude taky nějaký monstrum. Právě teďka si nejsem jistý. Ale co lampa mě když tak upozorní? Tady je zamčeno. Další poznámka. 20. srpna 1899. Dnes jsem převzal další dodávku imbecilů. Jsou to ti nejubožejší představitelé lidské rasy, jaké jsem kdy viděl. Úředníci z bedlamské nemocnice pro duševně choré takto rádi řeší přeplněnost svých dusných páchnoucích pokojů. Přeměříme jim lebky, prohlédneme zuby, sklidníme je podáním opia. Špinaví s tupýma hnědýma očima čekají v řadě jako dobytek. Mnozí se při čekání pokálejí. Ježišmarja. Do aparátu se řadí v tichosti. Slyším syčení plynu. Ozývá se tichý skřípot vytržených zubů a nastavovaných kostí. Slyším prasečí skřeky. Odstranili jsme všechna zrcadla. Po ukončení operace se nejvíce děsí vlastního odrazu. Později, když upadnou do spánku, se mezi nimi procházím. Mé děti, šeptám jim do snu. Teď jste mými dětmi. Opět mám vlastní děti a vaše nedokonalá forma se stane pohonem pro rozpoudění mé vlastní krve. Zní to dost děsivě. Tamhle, položte to do rohu. Cože? Máte za to, že hovořím prusky? Vypadám jako nějaký přešlechtěný velkopanský hňup, pane? Koho čertu zajímá, co je uvnitř? Opatrně to položte a nechte mě být.
Luz je zamčená. Toho bude nejspíš ta voda. Jo, tady by měl být další. Jo, tady jde. Tenhle prasočlověk byl tuším jen přelud. Jsem se lekl, to je zase na telefon. Stryž byla poškozena. Budeš muset najít jiný vstup do podzemních chodeb. Zde buď velmi opatrný, Mandusi. Tyto chodby střeží samotný zdroj všeho zla. Zamčeno. Tak. Mám druhou. Přes ten plyn mě to asi nepustí, co? No, nepustí, to je jedovatý. Musím jít sem. O kruci. Krev. To nikdy není dobré znamení. Hele, poznámka. 4. srpna 1898. Další pokusí se směsí X. Vpíchl jsem psovi injekci strychninu. Dostavili se očekávané křeče a záchvaty, načež chcípl krátce po půlnoci. Tělo jsem ponořil do velké nádrže se směsí X a vystavil jí prostřednictvím indukční cívky po 3,5 minuty působení střídavého proudu. Podařilo se dosáhnout částečného návratu, nicméně včetně poškození způsobeného před smrtí, takže záchvat způsobený akutní otravou strychnidem trval, dokud jsem psovi nevpálil do lebky kulku. Jak to bude v případě utopení? Šance tu je. Je to přeci jen jeden z nejmilosrdnějších způsobů sebevraždy. Nahrazení vody v plicích utopeného směsí X by teoreticky mělo vést k bezproblémovému oživení. Jo, tak tudy se nedostanu. Jo. Teď jsem tam, kde jsem byl, a ten plyn už tu není. Že už můžu jít sem. Jo. A jsem zpátky, kde jsem byl. Věda. Tak jo. To by byla druhá. Nebo že už by to bylo všechno? Když to tady říká... Jo, tak přece jenom byly jenom dvě. Z té třetí asi vezmu pak tu finální kapalinu. Jo, tady to máme. Opojný nápoj.
Našel jsem onu směs, syčí a kouří ve své nádobě jako živá, jako žavý, leptavý, čarodějný lektvar. Nádoba je ze skla, což se mi dá zvláštní. Leda by snad existoval konkrétní důvod, proč by kov do styku se směsí X, jak jsem ji pojmenoval, nesměl přijít. Měl bych se porozhlednout po dalších vysvětleních. Tak to se jistě porozhlédneme, ale nejdřív zlikvidujeme ten zámek. A musím si chvíli počkat. Nebo s tím mám trochu lomcovat? Nebo že by se s tím mělo... Jo, počkat, možná, že se to má to... Jo, nažhavit. Tak a je to. A máme otevřenou cestu dál. Krev se mi teda nelíbí. Tady dole, tatínku. Rychleji. Já jdu tak rychle, jak to jen jde. Žebřík. To mám zeskočit. Nezabiju se. Dobrý, nezabiju, očividně. Au. Asi nebylo zrovna měkké přistání. Dobrý bože, to je ale zápach. Tato fekální hmota je pravým produktem vašeho věku. Proud můžeme použít k pohonu turby. Těmihle chodbami budou exkrementy přitékat vždy. Lze toho využít pro posílení výroby páry a zajistit tak stálý chod. Není to nebezpečné nechat ten páchnoucí kal hromadit se tak blízko jádru? Zaplavené chodby. Můj záhadný přítel má pravdu. Podzemní kanály jsou v skutku zaplavené. Nebudu moci sestoupit dál, dokud nenajdu čerpadla a hladinu vody nesnížím. Z toho nesnesitelného zápachu se mi obrací žaludek. Proč ale záškodník chodby vlastně zaplavil? Čeho chtěl vůbec dosáhnout? Jo, to bych taky rád věděl. Tady máme poznámku. 22. října 1899. Přirozeně. Jakmile je produkt vykrven, musí se spařit, zbavit ochlupení a oškrabat, aby byl připraven na pověšení a vykuchání. Pro tento účel prochází parní nádrží, ve které udržujeme stálou teplotu pomocí odvádění přebytečného tlaku z motorů prostřednictvím kotle a soustavy velkých měděných trubic do kamenné komory přímo pod dílnu. Přímo v jádru aparátu je součástka, která řídí zpracování produktu v celém systému a kterou je nutno stále ochlazovat. Kromě toho je samotné chlazení produktu pro zachování jeho kvality naprosto nezbytné a vyžaduje odvod tepla z určitých částí stroje. Dva problémy tedy mají jediné, spojené řešení. Nutnost odstraňování tepla z některých oblastí a požadavek na vysokou teplotu v oblastech jiných. Kumulační panely řízené pomocí kotle využívají principu proudění teplého vzduchu a soustavou potrubí tak vysílají studený vzduch jedním směrem a vroucí páru druhým. Zajímavé. No, už natáčím zase půl hodiny, takže do stok vstoupíme až příště. Takže já vám moc děkuju, že jste se dívali. A uvidíme se zase někdy příště. Zatím se s vámi loučím, mějte se krásně a ahoj.